Tamistek. Tak, a teď je tady dotaz na rodiče, zůstaň Tamistek. Chcete své děti ještě dneska vidět? Pokud ne, řekli mi Tomášovi, to vyhodil, že tamhle v lese vzadu. A každý rok tady ještě vystává otázka, jestli by neměli běhat maminky, tak... Zůstaňte na místek. Nikam neodcházejte. Tomáš, mě ne na hlavu, kam letíš? Ano, a je to tady, to je ten tunel takzvaný. Ale letos nám tady ještě nikdo nepláče. Tak doufám, že to je tak, že vidím první plačící dítě. Tak ať už děti vejšky, děti ani hnout, zůstaňte na místě. Nejíbat se, koukám na ta čárka, se nám jsou a na zemi dopředu. Já vyjde do stáně vnitra za zavřeče, on by tě uslapali. Pozor, Hele, můžeš nám něco říct? Aha.
Vejš? Kdo já, jo? Kdo jsi tady? To vypíchni mi vůku tím vrátem. A zatím nám tady děti nepadají u nohu, takže máme 4 pětíky, to znamená ještě 4 starty zhruba, že bychom mohli dát. To už tam není, to už tam není. Ne. Tak ještě jeden start bude. Ještě jeden start. Prosím. Dávejte pozor, aby nám děti neprobily reklamu, jo? Aby naši partneři nebyli rádi.